Konečně, ahoj a nazdar, já jsem Lord Drohlík a vítám vás u dalšího let's play ze hry Halo. No, jsme tam, kde... Vlastně ne, já nejsem Lord Drohlík, já jsem jenom Rohlík, já jsem minule říkal vlastně, že když zemřu, takže se vzdám titulu Rohlík Lorda na jeden díl a já jsem umřel na konci dílu, takže nejsem Lord Drohlík, ale jenom Rohlík. Tak musím postupovat velmi opatrně, protože moje životy na tom nejsou nejlíp. Tyjo, ten s tím štítem je hodně otravný. Ne. Já myslím, že si vybouch. No, konečně jsem ho trefil z toho na TV. To nevím, jestli bych udržel stát se štítem proti tanku, ale tak... Já se s tím šmědem blbým házet nebudu. Tak, tady je jeden gruntík, jako trpíme. Tak co, jak se těšíte na Halo 4? Jestli tak jako já, tak... Jste úplně skoro mrtví. Oh, mami. Ať si zaujíždí. Au, to po mně pán. Tamhle ještě jeden eliťák. Jestli se skutečně těšíte na Halo 4, tak vám k tomu ani nepomáhá ten nový seriál Forward Unto Dawn, který se odehrává, to tak vypadá, chvíli nebo spíš s pádem Reache, byly planety, kde bylo výcvikový centrum, ale Huntři. No a je to fakt hodně dobrý seriál, aspoň mi se strašně moc líbí. Tak nějak bych si představil filmový Halo, jestli ho někdy teda zfilmuju, což zatím nevypadá moc dobře. Jsem rád, že tady zatím ty eliťáci nemají tu možnost se k vám na ten nějaký stroječek nalodit, což je potom v těch ostatních dílech docela otravný. Hezký, máme další checkpoint. Uf. Dobrý, ale už bychom mohli najít nějakou tu lékárničku nebo něco, protože takhle opatrně jezdit s tím tankem, to je celkem nudný. Opikva. Wow, mami. Tamhle nějaký pedělo, chcítně. Namířit. Vypálit a je dole. Krása. Tamhle je další, to vypadá. Wow, hezky opatrně. Hezky opatrně, ano, nechceme spadnout ze skály. Nevím, co to je, ale vystřelím potom. Klasický americký přístup. Nevím, co to je, nevím, o čem to je, ale tak, tak tomu vystřelíme mozek zhlad. Ono už to nějak dopadne. To jsou naši nebo jejich? Jsou naši. To znamená, že by tady mohl mít nějaký tábor či lékárnu. Čau, lékárničku to nemáte schovanou někde hezky? Nemají, sakra, ale čeho tu mají přebytek jen mimozemských stíhaček? Tak. Nejsou mimozemský stíhačky, to jsou jenom mimozemštěny. To je, řekněte mi, jako něco takový dlouho dělat. Úplně bez jakýchkoliv, no prakticky bez životů. Tamhle je Hunter, myslím. Druhý Hunter. Ale tady už to vypadá dobře. Ne. Tady je jenom... Tady je jenom těla, raketomet, to je hezký, lékárna tu byla, wow, jsem zdravý. A tady nějaká, no, vystoupili jsme z tanku, kdyby něco nás čeká tady, na druhé straně.
jestli to bylo trvalý opuštění tanku, nebo jenom přesednutí z jednoho tanku na druhý tank, do druhého tanku. No. Tak, sebereme tady ty věci, náboje a podobně. To bylo asi na nějakou chvilku trvalý, no, vystoupení z tanku. Tak. No, neprte se se mnou, když je stejný prohraje to Tomáš. Ano, bereme si naši pistolku. Hezky, ten sniper má u mě 5 bodů. Se omlouvám. Co se stalo? Z nějakého důvodu se mi to vyplo do menu. Mě to vyplo do menu. Nevím z jakýho. Tak, no. Byl skoro synchronizovaný, hezky. Tak si to vezme. Tak. Ježíš, tady ještě není ultra speed. Jako je v Simon Hill 3. A když zmáčknete ten tu druhý tlačítko takový, tak ono to nabere takovou super rychlost a něco s tím potom lítá. No. Jsem se nestřílí s tímhle ghostem. Chcete vidět, jak to vypadalo před 10 lety? Wood. Tak, ošklivý sníh, skoro jako dneska v Praze. Tady se jim u tohohle šmejna, tyjo, mě to nebaví. Tak, vezmu si tady svůj kanon, vrátím to domů od dneška, ne, nebudeme hrát přece hru. Tak jo, no. Tak jsem na tebe teď zvědavý. No, zatím se dost schopně vyhýbá, ale po něm. Mě taky trefil, ale zničili jsme se navzájem. Tak. Myslím, že to je spravedlivý. Ale on to odnes už, protože je mrtvý a já jsem stále naživu. Tak, jdeme prozkoumat tady tu strukturu, která je v zasněžené hoře. Wow, to se ale nedělá. Tamhle to musím hezky granát před tou hlavě. To je dobrý. Snažil se si ho sundat, ale nějak mu to nešlo. Přilepilo se mu to k ruce a potom zase k tělu, když si to snažil sundat z těla. Z té ruky. Tomáš. Normálně bez výčitek, víte jak. Chytej. Já zase umírám, tam jste mi to nemohli říct, že zase umírám. Že jsem na tom se životama tak bídně, že být na tom ještě o kousek bídněji, tak jsem mrtvej. Tu máš grana. Já nechci umřít, já jsem umřel už minule. Krycí palba. Palba, která kryje, že jsem nic skoro mrtvej. Tyjo, ono to nedobl. No konečně. Jestli mě chcete, tak si pro mě pojďte. Já za váma nejdu. A to bylo, to už mrtvé. Tak. Tohle je gruntík, který prudí. Další gruntík, který prudí. Tady je celá řada gruntíků, co prudí. Tak. Ten. Tohle nějaká trojce, čtveřice, pětice, nebo kolikatice. To máte grana, nebudu se s vámi pěkně. Tak, kolik vás to přežilo? Jeden, dva mrtvej, takže jeden přežil.
Já jsem, že ten červený srap přežil. Ano, zabil jsem ti bráchu. Tak. Chudák Gruntík, tak mohu vyvraždit celou rodinu. To do mě nebylo moc hezký. Ach jo, chudák Gruntík. A kde je ten můj elitní tým? Tady jsem se mnou přišel a jak mi našel nějak do tuhýho, tak si zdekoval. Co? To jsou hrdinové, ty brďo. To svět ještě neviděl. Takový hrdiny my máme dneska. Tam nechci, tam bude zase plno těhle těch hrdinků. No. Co tady máme? No to, tu máš granát. Koukaj ti zbraně, to ti hlava. Musíme jít trochu rozvážně, no, když jsem si takhle blbě schodil životy. Bum. Dva na nás. Tamhle za rohem je nějaký třetí. Ne? Co mi to tu blikalo? Kde to zase bliká? Tak. Ježiš, tamhle je zase ten veliký. Veliký a zlej. Tak. To máš. No granet přilepený k noze a nic se tu s ním nedělá. Říkal si pohoda, já jsem drsnej, jako mě ten váš. Je ten váš nějaký granát prostě nic neprovede, to je, já jsem na to moc drsnej. Taky lidi má fakt rád. Já nevím, nebo jsem chtěl takovým odpustit. Ty chcípni, ty vole. No. Já věděl, že umřu. Já to prostě cítil v kostech. Jakmile to šlo tak jednoduše s tím jedním, tak byla vážně otázka času, než to bude s tím druhým. Ale on tam má lékárničku. Nejspíš. Já ho netrefil do hlavy, bože. No jasně, že tam má lékárničku. Haha, tak jo. Si to s ním jdeme hezky vyřídit po staru. Ježiš, jo. To jsem použil jak trojskýho koně. Nevím, které granáty jsou lepší, jestli ty lidský nebo ty mimozemský, protože... Čau. Čau, blbečku. S tím se to bude muset dát asi taky na férovku, protože... Plazmové granáty mi evidentně došly. Jo, dobrý, tady je jeden. Mám jeden plazma granát, to je dobrý. Tak, je mrtvej. Au. Máš na ksichtě rána a nic s tím neuděláš. Tak, jdeme dál. Vyšlo, to jsme celkem ošéfovali. Tak, jdeme dál. Myslím, že teď nás čeká nějaký mostík. Hlavně, že jsme dali checkpoint, takže už... Jo, teď nás čeká mostík. Hlavně si dávat bacha na skleněný... Ty propady dolů, protože ty se mi minulé vymstily. Tak, ty musí mít tvrdý spánek, protože ten chief vážně kolik tuna musí dupat jako prasa. Tak, headshot. Já vám tam hodím granát, pobavte se. A, tři plazmáky, ty se hodí. A, tohle ten ani netušil. Dobrý, tímhle nepropadnu.
Joj! Střelnice! Au. Tak, jako on docela dobrý, no. Zapomněl jsem, že jsou ty mosty tady dva. Tady jsem. Ale, chodil jsem už tít, možná jsem ho zabil. Jo, zabil. Říkejte mi Nio. Nio rohlík. Tak. Ježišmarja, nech mě. No, dobrý no, stalo ti to za to umřít. Ta pistolka je prostě neohrožená, to je... No, bojím, další mrtvej. Co tady ještě někdo prudí v odsud? Ne, prudí. Tak. Jdeme dál, jdeme přes most. Tak. Tam je po mistří chudák Gruntík. Úplně vidím, jak on si říkal, jo, já budu ten hrdina, co? Zachrání vesmír před Master Chiefem. Tady by mě zajímalo, jak přišli zrovna na tohleto oslovení Master Chief. Tak, další checkpoint. Další teoretický kousek přežití. A, tady je pan neviditelný. Teda v tom seriálu je ten neviditelný udělaný líp, ten nás ani nesvítí, nebo nebliká, nebo tak něco, ten prostě najednou se objeví meč a to už většinou bývá pozdě. I když ten tam byl teprve jednou, takže to budeme soudit hru podle soudit seriál podle tří stran. I když byla úplně, ale úplně úžasná. Když tak ten seriál dám do popisku videa. Další z lékárnička. Aha. Tak jdeme dál, nebudeme to tady procházet nějak detailně k čemu taky. Tak. No jak to střílí? Tak se začne, tak si všimněte, že se trochu kolem nich hodně vzduchu, to vypadá, že jsou tady ty neviditelné. To už mi dejte DMR, se těším, až budeme hrát Halo 3, to bude dobrý. Tak. To už se hodně těším. Tak. O, tam jsou dva velký, tak ty si necháme na potom. Hodně to vyčistíme tady o pokraj. Tak s kašičkou. Nejteplejší je uprostřed a mezi tím musíte hezky sníst na kraj. Jdeme pán dohrát. Au, tak někdo střílí ze všech stran, po mě střílej. Tyhle ty fakty já nesnáším, úplně nejvíc ze všech. Tyhle ty šakaly se štítem. No, dobrý, konečně. Za prvý toho zákonnosti držej k tomu štítu a za druhý po vás mezi tím můžu ještě pálit, protože tam mají inteligentně vykrojeno. No, ale co se dá dělat? Každý si nese svůj kříž. No tak já jdu nahoru, já se s vámi jako prdět nebudu, já se tady budu spálit. Tady se elegantně vyhnu, ty první záplavy střel, vidím granát. Zase se vyhnu. Tohle byl nějaký nedočkavý. To ještě žiješ a myslíš, že to je celý program. Tak. Prostor vyčištěn, hlásím. Tak zjišťuji, byl jsem tady úplně zbytečný, že jsem mohl tady projít těma dveřma a vůbec se s nima neprat, ale tak... Jsem nějaký hrdina, ne?
Hrdina bez náboje. Checkpoint. Hezky. A tady další most. A další vejtý most. A nějaký prázdný most. Aha, na druhé straně toho mostu je Hunter. Co chytný? Jaj, pomám zádech. To je to horší mince. Poslední dva náboje, to je tak akorát, abych si jeden prohnal hlavu. Hezky jsem, aspoň že jsem mu schodil s tím. Už ho nějak doklepu. Friendly fire, friendly fire. Dej mi ten tvůj hrničkovač, nevím. Au, tak, teď mě trefil hezký Hunter. Hezky mě trefil, to se musí nechat. Takže znova, to je mustík a tentokrát si pamatovat, že... Dělej, až ještě 5 nábojů. Přesně, hečo. To jsem chtěl. Tak, hezky mi to vyšlo. Jo, rychle pryč, vocu. Hezky jsem se schovej. Kde má ten jehličkovač? Mami, chci ten jehličkovač. Dobře, máme, myslím, hluba tím má. Ti to je pěkně otravný, co? Au. On je tu neviditelný. To je... zase mrtvý. Ojojoj. Musím se líp schovávat před těma hunterama. Protože jinak je fakt nedám. Tak, tohle šlo rychle. Jsem si je hrníče. Můžu vystřílet ty. No. No jestli tě najdu, kamaráde. 27. Tak si vezmeme tohle ještě, schováme si do tohle. Tak. Taktizujeme. Zatím necháme tady přehrát plazmu. Počkáme si na pana eliťáka, který je až tamhle zatím. Bohem. On neumře. Co po mně střílí? To je šmejde. Já zapomněl, že mám granáty. Tak, teď je tady ještě ten neviditelný, tak bacha na to. Tady ještě jeden ten štít. On ten neviditelný teď prošel, no nic, tak ho obejdu. Jestli si to se mnou chceš rozdělat, tak pojď, mejne. No, dobrý, ti nechce. Tak jdu dál. Kašnu na ní. Jsme dál, checkpoint, super. Další uložená pozice. Ještě další mejne. To máš. Mhm. Když jsem mu toho štítu neodrazil. No, odpověl jsem na ovladač, za to se omlouvám. Tak.
Tak, tady mám 3 za cenu jednoho a 2 za cenu jednoho. Dobrý, dal jsem si nějaký náboj do toho jehelníčku. Tak to máš mě. Ach jo, ach jo, tady další jehelníček, dobrý. Už nechci tady bloudit těma chodbama. Jsi si zasloužil přesně. Protože jsi srap a schováváš si za štěn. Máme jí granát! Tak. Musím uznat, že podáhání toho jiného Medal of Honor, Medal of Honor, je to vážně strašně osvěžující hrát zase takovouhle hru, která je. To si nemyslete, já jsem velký fanoušek Medal of Honor, ale ten poslední díl, to je strašný. To je strašný, co s tím dělali. Tě vidím. No, a mohli bychom dát ten svůj meč. Nevím, proč ty jedničce to ještě nejde. Si ho pod ní jako už vzít. Ale tohle si vezmu. Tady. Jo, vezmu si to. No. Plasma rifle. Šikovnej. Piškotek. Tak doufám, že teď už bude někde ta mise končit, protože už nahráváme 26 minut. To je způsobeno tím, že jsem asi dvakrát umřel, ale přece se o to nebudeme nějak. To jo, to vypadá na dva obry nade mnou. Podle radaru. To budou dva hantři, no co? Myslím, že to budou dva hantři, se kterým asi musíš nějak poradit, kamarády. No jasně. Tak pojď, pojď se pro mě. Dobrý, ale nemyslím, že jsem to zase tak doslova. No ale ty jsi si mě sem vystřelil, ty jsi teď trp. Já mám granát. Máš. Máš. Wow, nechci umřít. Dobrý, tak jsem se hezky zase zabil a... Ach jo, tak ty dva šmíny si ještě dáme. Tyhle ty dva šmíny prostě musíme dát a pak to ukončím. Pokud mě teda nezbyl po druhý, po třetí, po čtvrtý. Chytej. Třeba se můžu pokusit nějak obejít, třeba nemusím jít přes ně. Jo, dobrý, vešel jsem. Půjdu jsem se ale, že tady na mě bude čekat. Chytej. Ne, nechytej. Pojď ode mě. Stejně mi strhnul štít. To není dobrý, to není dobrý. Tak jo, máme další checkpoint. Další misi. Super. A je to super weapon, super. Tak jo, tak se mějte krásně, skládejte básně a někdy u dalšího Halo zase se uvidíme.